milou paní Ditkou se dnes loučí Radostínské divadlo. Pojďme se podívat na to, co vlastně právě tuhle Ditku popadlo, že řekla s Bohem postupně v jedné i ve druhé své práci a že jak Savka, tak divadlo teď její vzorné služby ztrácí. Ono je to už pár měsíců, co Ditka seděla u notebooku, večer si četla zprávy, sklízela svoji farmu na Facebooku a přitom zaujal jí někde krátký komentář k události, co nebyla důležitá, podstatná a vůbec možná byla jenom zlosti. No ale zvedla svůj palec a klikla náhodou na páči sami. Autora požádala o přátelství kliknutím myší, ne klávesami, tak jednoduše to dnes chodí ve virtuálním světě. Jenom pár vteřin rozhodne o tom, potkáte-li se, či minete se. Ve stejnou dobu ve své kanceláři v Liberci ve městě na severu nějaký Vítěz seděl před komputerem jen tak v teplácích a jen tak v šeru. Byl večer, jemu už se nechtělo počítat i úvěry a pojištění, tak na Facebooku přehrával si písničky a hledal něco k čtení. Červená ikonka mu zablikala, že se chce někdo seznámit. Ditka až z Bratislavy neznám. Ale co chce, to má mít. Virtuálních přátel má můj profil mnoho, kolem 600. Jsou z Čech, z Řecka, z Ameriky, dost široký je náš svět. A tak jenom náhodou si Vítěz s Ditkou začali povídat o světě, o životě, o tom, co který z nich má rád. Z konverzace vyšlo najevu, že Ditka, ač je tu pár let, si ještě nikdy nevyjela na severní ještět na výlet. Vítě už přitom bratislavský Dunaj dávno znal, když si dávno tam 4 roky vejšku studoval. Slovo dalo slovo a Ditka na hlavné stanici v Bratislavě koupila jízdenku na rychlík. Máte-li peníze, jde to celkem hravě. Pak jedné noci vydala se vlakem pár set kilásků, jela na víkendový výlet do hor a našla si lásku. V Liberci jiskra mezi Ditkou a Víťou náhle přeskočila. Tak rychle, že je oba celkem hodně zaskočila. Ti dva si řekli, že by se ještě někdy, někde, nějak měli vidět. Protože Víťa je můj muž činu, tak blesku rychle naplánoval výlet. Rovnou do italských Benátek. Hotel San Moise, jak prosté. Jeli jsme vaporetem, náměstím San Marco prošli jsme se prostě. Jenomže ona zrovna byla povodeň a celkem velká zima. Drželi jsme se za ruce, jedli pizzu a bylo nám víc než prima. Nejbližší Vánoce na jeden stromek věšeli jsme salonky, z jednoho talířku pojídali cukroví a taky laskonky. Po novém roce se pak Vítěz s Ditkou prostě domluvili, že chtějí spolu žít mnohem díl, než jenom krátkou chvíli. Našli si v Brně nový pěkný byt, najali dodávku a pad, ze dvou hnízdeček jen jedno začali stěhovat a budovat. Strávili spolu dovolenou v Nízkých Tatrách v Jasnej. Myslím, že Ditka je šťastná a tuším, že je Vítek šťastný. Facebookem šíří se pověst, že ti dva spolu v Bžiku po Mečiarovi s Klausem spojují nám zase republiku. A v říjnu, v októbri, komu to není jasné, v Petržalském hotelu, ti dva si slíbí spolu věčnou lásku, úctu a i důvěru. Krásy světa budou obdivovat dohromady jedním pohledem. Zde moje verše končí. Dnes už říct víc nesvedem.